Takže čuzlitos, Peggy, a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další díl Pack Opener for Food 22. A jako nemůžu tomu uvěřit, ohlasy na minulé video od čtvrtého dílu. Je tam 5 lajků, což je můj nejúspěšnější díl, co jsem natočil z Pack Opener for Food 22. Má to nejvíc lajků a nejvíc zhlédnutí. Bože můj lidi, vy jste fakt úžasní. Já nechápu, co bylo to tak speciálního, jako nechápu, když jsem normálně natočil video Pack Opener for Food 22 normálně. A nejenom to má úplně velkou úspěšnost, takže jsem se rozhodl, že jdeme na 5. díl, jdeme se natočit. A padly nám minulé takovéhle karty. Ronaldo nám padl, takže let's go lidi. A jinak máme tady zatím dobré karty. Hele, na tým ještě to není, takže budeme muset ještě otevřít pár peků. Máme jich docela dost, takže máme dneska co dělat. Takže abychom to napkecávali, tak jdeme na to. Už tady jsou takové ty lepší peky, takže máme už tady takové lepší. Jdeme na base icon pack a už to pak pojede. No jasné, to je jaká ikona, to nepotřebujeme vědět. A pak půjdeme už na 85 a nahoru, takže to už bylo fakt mega dobré jakoby peky. A už to pojede. Tak jdeme na to. Brazílie. Hochu. Carlos! Roberto Carlos! Hochu. Carlos! Roberto Carlos! Kamo, necháme si ho, hochu. Protože Carlos. Nebo Carlos, nebo jak se to... Já nevím, jak se to čte vlastně. Jestli Carlos nebo Carlos. A necháme se do týmu, když tak se hodí. Tak jdeme. Oh! To nebude zase nějaká speciální karta, ale jakou by mít rating. 89 Pele, ježiš, to je fakeovej Pele, cože? Prodáme. Brazílie 7, tak nebude. Můj ten Neymar 4 Diochu. Fabinho, 86 rating. Jo, necháme. Potřebujeme sestavit nějaký tým. Když tak lidi uvidíme, jestli teda stíneme otevřít ještě všechny peky. Protože jich máme fakt dost. Dívejte, máme 5, ještě 85, 18, 86, 18, 87 a 1, 88. Takže to je fakt dost. Německo. Ikona nějaká. Klus. My už máme útočníky, takže Rodrigo, ne, prodáme všecko. O, máme Chimento z 500 coinů. Aha, už mám 660. Jo, počkej. McTominay, ne, to nebude. Jo, ten Robertson. Robertson, ne? Jako to? Jo. No a máme jich tady fakt dost. A pokud bychom to byl, jako, kdybychom to dneska stihli, což by jsem byl rád, aby jsme to stihli dneska všechno otevřít, tak v příštím díle, pokud by vás to zajímalo, jakože taková, jakože pokud by se to líbilo a dávali jste lajky, tak by jsem natočil 6. díl, kde bychom už neotvírali peky, protože teďkom zatím nejsou žádné teďkom peky zatím. Včera jsem zadal tu 88. Teď včera vyšel další kód, takže jsem to si zadal ten kód. A máme teda 88. A zase bych se počkala, až bude zase dost takových kódů, že jich zase zadají dost. A pak bych všechny postupně ty kódy zadával a pak bychom později natočili další zase otevírání těch peků. Ale teď bych jsem spíš třeba v dalších dílech peků, pokud vás by to zajímalo, tak bych třeba natáčel zápasy s mým týmem, jakože podle toho, jak jsme ho sestavili, nebo bychom hrali drafty, jak tady jsou, a tak dále. Takže pokud by se to zajímalo, tak budu rád, když dáte like. A prostě si užívejte dál video. A teď jsme už dokončili 85, takže už nám chybí 3 typy peků, takže jdeme na to. 86 už by mohla být lepší, tak jdeme na to. Bum! Ikona. Itálie. Itálie docela jakoby moc neočekávaná, protože já už mám tolik Italů, už mám Pirlo, mám už Del Piero, aha, to mě nenapadlo, ale tak my už máme útočníky. Teď bych spíš potřeboval zálohu a... Karim Benzema! To je Karim Benzema, uchu! Karim Benzema! To je Varo!
Karim, ale no tak. Karim Benzema, necháme si ho, samozřejmě. Se nám bude hodit na flex, anebo možná vyměníme je za nějakého útočníka. Karim Benzema, hochu. Necháme, jdeme dál. Belgie. Počkej, stejně nějak musím položit to. Takhle položím, dobré. Castiels, už máme brankaře, ikonu, 89, jsme teď před chvilkou otevřeli. Argentina. Aguero. No, to je jako fakt smutné, že Aguero ukončil kariéru kvůli těch problémů srdečním. Pardon, lidi, já jsem si dělal grknout, ale naštěstí jsem to neudělal. Jsem měl trošku před chvilkou oběd, takže jako jsem dobrý na jeden za nej. Morales. Mám taky pocit, že máme Totti Morales nebo někoho z Anglie. Záloha. Kde to bude? Steven Gerrard. Ale počkej, není náhodou on. Ne. Si teď nejsem jistý. Jestli on náhodou není jakože obránce jako. Nejsem si teda jistý úplně, jako. To nevadí. A teďkom, guys, jsem se teďkom koukl na čas. A já jsem se rozhodl, že otevřeme zbylých 86 peků, pokud to stihneme na čas. A rozdělíme na tento díl na part 1 a na part 2. Part 2, part 1 vydám jakože dneska, pokud to teda stihnu. A part 2 by jsem třeba vydal buď zítra nebo pozítří, takže budete muset čekat si na druhý díl, až otevřeme všechny peky, takže jako buďte rádi a užijte si tohle video, dokud můžete. A OK. Tak, máme 10, 18 a 1, takže to máme dohromady 29. Ne, 39. 29, sorry. Takže máme 29 peků. A asi se rozloučím pro part 1, guys. Doufám, že jsem tento první díl z jakože 5. dílu part 1 líbil. A budu muset, že dáte like, odběr a koment. A asi se uvidíme u dalšího videa, anebo u part 2 peků PTNF 22. Uvidíme se, zase někdy jedině. Čau!